Dobrý den. Vítáme vás u našeho nového pořadu, který bude mapovat moravskoslezskou kulturu. Jo. Zvědí. Jsem se ptát, jak snopla, ale... Kraje. Jo. Kraje. Jo. To si ještě něco říct? Bomba. Takže se dívejte. Na shledanou. Jmenuji se Petr Kubala. Ve svém volném čase dělám improvizační divadlo, ke kterému jsem se dostal, když jsem dělal přijímačky na Vysokou školu divadelní v Brně. Tak jsem tam poznal klučinu, který mě právě k improvizačnímu divadlu dovedl. A v této skupině jsem našel kamaráda, který se jmenuje Bob. A s Bobem rozjíždíme různé videa, natáčíme takové zábavné videa, do toho ještě děláme stand-up komedy a ve vzájemné symbioze jsme došli toho názoru, že bychom chtěli připravit nějaký pořad a tak vzniká tento pořad, kdy bude mapovat kulturu Moravskoslezského kraje a ten pořad bude propojený takovými mikroskeči, které budou dotvářet atmosféru celkového pořadu. My s Bobem si říkáme Bobala Comics. Najdete nás na Facebooku, stejně jako naši improvizační skupinu, která se jmenuje Olimp. To je tak asi všechno o mně. Ještě něco tam chceš říct? Dobrý den, ještě jednou. Už to prostě, to můžu mluvit furt, jo? Kulturu v Ostravě a Moravskoslezském kraji. Dobrý den, ještě tam s pauzou, jo? A já budu odpovídat na něco, jo? Co bych tak mohl odpovídat? Tak, já jsem Bob. Narodil jsem se v Bruntále. Tady v Ostravě bydlím už 13. rokem. Jak Peťa říkal, dali jsme dohromady úplně čistou náhodou Bobala Comics. Pro lidi, co vůbec neví, tak to jméno vzniklo v podstatě z přesmíček našich dvou jmen, Bob a Kubala. Pořad, který děláme o té kultuře, bude provázený skečema s našimi scénkami, které jsou v podstatě improvizované, vymýšlíme je na místě, natočíme a pak se to v podstatě hnedka vypustíme z hlavy. Programu a různých dalších věcí v tom pořadu, tak to všechno uvidíte postupně, tady nade mnou to bude přibývat a plus nějaké vtipné videa, které to budou doplňovat, takže tady sledujte, se nebo něco objeví, tak tam nahoře. Dobrý, máte nějakou specialitu? Jo. I Shakespeare. No, tak to bych si dal. Jo, vydržte. Být či nebýt! Super, to je super, to se mi líbí, díky. Dvě kila. Jo, díky, nashledanou.